Poslyšte povídku psanou pouze písmenem P. Pozor, poloviční porno. Divnej brouk, Péčko. Příběh pozbytého panenství. Pohledná plavouláska Pavlína pustila počítač. Píp, píp. Přichozí pošta. Právě píše Patrik. Pusinko, prahnu po páření. Použiju prcgumu, přísahám. Pěkně připrav postel. Pádím, pápá, Patrik. Proboha, první píchání. Prozatímní panu Pavlínu polil pot, protože předevčírem přestala polikat prášky proti početí. Porod? Případný potrat? Příšerné představy. Potom přidejme pravděpodobný přenos pohlavních parazitů, poněvadž povídačky připisují Patrikovi pěkně promiskuitní prohřešky plné perverzních prsečinek. Policejními pouty prý přivazuje placené prostitutky, po různu prohání poběhlice pochybné pověsti. Proutník. Pavlínu přepadají pochyby, paranoia. Pak převládlo pokušení, přestala panikařit. Pche, pouhé pověry. Planý poplach. Prevence především, povídal přeci Patrik. Přislíbil přinést prezervativ. Prima. Potěšená Patrikovou prozíravostí poklidila, porovnala přehoz postele, přichystala pohoštění, pití, pervitin. Pane, po pravici. Přestaňte, prosím, prozvánět policii. Pouze půlgramový pytlík pervitinu. Prkotina. Práskač. Pardon, pokračujme. Pokožku pod platinovým příčeskem potřela pronikavým parfémem Prada Playgirl. Překontrolovala postavu, perfektní proporce. Polichocena, připnula podvazkový pás, připravená pozbít počestnost. Po půl hodině přerušil poklid přilehlého parkoviště pískot pneumatik Pirelli. Prásk! Patrikovo Porsche porazilo před panelákem plastovou popelnici. Pohlavním pudem poháněný plnokrevný plemeník, přezdívaný prznitel panen, prolétl 5 pater prudkostí protitankového projektilu. Potetovanými prackami popadl Pavlínu, postávající před podkrovním pokojíkem. Prcítěně pokryl Pavlíninu půvabnou pleť polibky, přelízl perleťový piercing propíchnutý pod pootevřenou pusou. Přebytečně přioděnou partnerku promptně poodhalil. Pozvolna položil polonahou Pavlínu přes postel. Pak pohotově přerval push-up pod prsenku, roztrhal průsvitné polyesterové punčochy, přehryzal podvazky. Prsty pečlivě prohnětl překrásná plná prsa, pohladil polokoule pevné prdelky. Poté přesunul pozornost pod pupík. Popleskal provlhlou pičku, požužlal poštěváček, polaskal prokrvené pisky panenského pohlaví. Pravačkou povolil poklopec,
pohonil přibližně 15palcové péro, přehrnul před košku, přetáhl prezervativ, poplival podrážděnou prcinu. Přiložil připraveného ptáka. Přitlačil. Pomalu pronikl pochvou. Pavlína potichu pípla, pak pocítila palčivou perforaci panenské pýchy. Právě přežila průpich pověstného pindoura, podobného pancérové pěsti. Počáteční pobolívání postupně přestalo. Potom přišla parádní píchačka. Protržená Pavlína prožívá příval potlačovaných potřeb. Prcej, prasáku! Pobízí partnera. Přidej, povaleči, přitlač pěkně! Povzbuzuje. Pak Pavlína prohnula páteř, provokativně povystrčila pozadí. Pojď, přikázala. Pustošitel poškádlil posliněným prostředníčkem přitažlivou prdelku. Prase! Piští poblouzněně Pavlína. Přidej prst! Patrik pomaličku, polehoučku prostrčil palec. Postupně 5 prstů, pak pomalu půl pěsti. Prsty prostřídal penis. Paráda! Prostopášně pokřikuje přefikávaná, přičemž palcát plenitelů protíná půlky. Pojednou průšvih. Předčasná poluce. Prdele! Příznačně přiznává penetrátor první pochybení. Pokračuj, prdelubíče! Prosí poblázněná prvnička přisprostlé. Potenciální potomci potupně pomřeli, pitomci přežívají pořád. Propletený pár po 5minutové pauze pilně pokračuje. Patrik pigluje partnerku pravidelnými pohyby profíka, Pavlína přitom přerývaně pohekává. Potůčky potu proudí po páteři. Pozměnili polohu. Pavlína povalila Patrika, promasírovala prostatu, promnula pořád plný pytlík, pokouřila pulzujícího ptáka, pak pipinou přidřepla. Poskakovala po partnerově přirození, předvádějíc přitom praktiky profesionálních pornohereček. Pružné přírodní poprsí, prozatím postrádající plastik, pravidelně pleská Patrika přes papulu. Plesk, plesk, plác. Podruhé potěšitel provedl práci precizně. Postříkal Pavlínu, pravda, pořádně. Prsa, prdelku, pusu, píču. Píp! Pozdě. Prostě pohádka. Pocákal přitom pomalu půlku postele. Peřinu, polštář, povlečení, roztěradlo, pyžamo přehozené přes pelest, přiblble pokukujícího plišového pokémona. Pouze plakát Prodigy, pověšený proti posteli, přežil palbu prost po skvrny. Pavlína přeplněnou pusou poliká pokračující přívaly Patrikovi požární proudnice. Páni, přímo potopa. Pak podstrčí pobrindaný polštář pod prdelku,
Po rozevře pindu pažemi přitáhne Patrika. Přerostlý pij překotně protahuje povykující pavlínu. Plynulé přirážení provázejí povzdechy. Partnerovo povědomí pojednou přestává pracovat, postupně přidává, podsukává pánví. Pozor! Patrik při posledním prudkém přírazu politování hodně protrhnul primerosku. Přecenil pevnost pryže. Páko. Pro prvotřídního prcíře pravá pohroma. Povytáhl pozdě. Pár pulců potají proklouzlo pochvou. Promiň, prohodí Patrik provinile. Pohoda pejsánků. Poklidně přijímá prekérní příhodu přitulená partnerka. Pavlínina první prcačka proběhla přepichově. Promrdali prakticky polovinu pátečního podvečera. Prasklá polička, potrhaný polštář, peří poletuje po pokoji. Po šuci. Podzim pozvolna plynul. Přituhlo. Padl první poprašek. 1. prosince přinesl pošťák psaní. Pozvánka Poliklinika Pardubice. Pro Krista Pána. Plicní? Patologie? Prdlajs? Porodnice? Překvapená Pavlína polekaně pročítá papír. Preventivní prohlídka prý potvrdila předpokládanou příčinu pohybu pacientči na podbřišku. Plod. Podepsán primář Petr Petržel. Průser. Pavlína počala.